Jsem láska a nepodporuji žádné násilí, nenabádám nikoho, aby v mém jménu uřezával hlavy, mučil a způsoboval jakékoliv fyzické i duševní utrpení, trpělivě vám ukazuji cestu z této temné propasti do které se lidstvo vrhlo, někteří už vidí světlo na konci tunelu a touží po životě v lásce, míru a štěstí, jejich duše se spojuje s egem a společně se vydávají na zpáteční pouti do pravého stvoření. Do mé náruče jsem, jsme tady pro vás, abychom vám pomohli nést kříž a ukazovali směr, nikomu se nevnucujeme, ani vám nediktujeme, co máte dělat, každý z vás se může svobodně rozhodnout. Jaký život chce, lásky plný, bezstarostný, plný zážitků při poznávání stvoření, nebo v obavách a strachu z nedostatku, nemoci a smrti, miluji vás i přesto, že mne odmítáte čekám na vás trpělivě a se vší skromností, protože vím, že konec vašeho utrpení v iluzi a závoji zóny vymístění je na dosah, nebyl bych tady s vámi ve fyzickém těle, kdyby tomu bylo jinak. Kdokoliv z vás čtenářů tohoto nového zjevení Pána Ježíše Krista, Boží rodiny má právo rozhodnout se, zda tato důležitá Boží slova rozšíří mezi další připravené duše, hledající pravdu nebo si je nechá pro sebe, každý z vás ještě není natolik duchovně vyspělý, aby nesl boží slovo jako vlajku před armádou duchovně hledajících a vystavoval sebe a své blízké možným útokům temné strany. Nikoho z vás nesoudím, protože dokonale a absolutně znám vaše já, tedy i vaše možnosti. Každý dělá to, co v daném okamžiku může, protože jsem koordinátorem celé této záchrané mise. Mám zde ve všech koutech planety spolupracovníky s dostatečně vysokými vibracemi, znalostmi a hlavně duchovním napojením na mne i přes prostředníky s vyšších dimenzí multivesmíru, kteří se v přítomném okamžiku starají o překlady a šíření nejen této dávky nového zjevení, ale i všech předchozích, které jsem nadiktoval Petrovi, jsem hrdý na každého. Kdo se nebojí žít v souladu s mými duchovními zákony lásky v prostředí temnoty, nepochopení a loží, víte dobře, že život nekončí smrtí hmotného těla, protože je věčný a jeho jediným dárcem jsem já. Pán Ježíš Kristus, připravil jsem vám odměnu za vše, co pro vyvedení lidstva z negativního stavu děláte, není to však odměna z tohoto hrubohmotného světa, předčí všechna vaše očekávání a tužby. Čas do rozdělení lidstva se naplňuje a vy, kdo budete vyzdviženi do páté dimenze, se můžete těšit na nebe na zemi, v následující kapitole se budeme věnovat životu v pozitivním stavu.